Vítám vás u 99 in the Forest. Dneska budeme hrát v 5 lidech, ale jsou úplně neznámé prostě a jako jsou úplně random. Jo a chtěl bych vám říct, že jsem úplnej noob jsem úplnej noob v 99 in the Forest, protože já to hraju 16. den to hraju. Nebo ne 16. den, ale prostě mám den 16. Takže jsem úplný nubák a mám teprve jednoho toho. Nevím, jak se mu říká, ale prostě jsem nubák. Ale co tak vím jako z videí a tak, je, že prostě je dobrý si postavit takhle, jakoby ty stromy si takhle postavit. Lidi tamhle, mně se to pomalu načítá, ale jako tamhle. Wow. Ne, sakra. A tak tady je suchý strom, tak ten bude rychle to pokácet. Možná z něj dostaneme víc dřeva. A nebo asi ne, a nebo ne. Lidi, doufám, že se vám bude tady to video líbit. Pokud jo, tak zanechte odběr, like a tak. A až zemřu, tak ukončím video, protože nevím, ale prostě ukončím video, až zemřu. Budu se snažit Když mě někdo neoživí do 2 minut, tak se odpojím. A vypnu video. Prostě rovnou nenahážu to ohně. Počkej, možná. Aha, bomba. Jsme tady jenom 2 s chábrem. Jo, a lidi, doufám, že jste si dneska užili ve škole, jste si to užili a doufám, že jo. Každopádně nevím, kdy to budu vydávat. Dneska je 30.9., což je úterý a nevím, kdy to budu vydávat, ale možná nejdýl asi do 1. Nejdýl do zítřka. A koupil jsem si postavičku, která prostě má tu baterku. Jinou jsem se nekoupil, protože jsem na ní neměl. Ale chtěl bych si koupit potom za Robuxy ještě. Já moc Robuxu teďko nemám, teď mám 4. Tady ten skin jsem si udělal asi za 65 Robuxů. Jinak prostě nemám žádný a jako ne to.
A jako měl jsem, ale koupil jsem se za to do Brookhavenu Premium. Takže jako good luck. Tady ty štíři jsou velmi agresivní. A hodně. Ale tady nevím jak to. Tady určitě budou ty spiritisti. Ty zloduši. Nebo já nevím, jak tomu říkáte, ale prostě zloduchové. Tomu tak jak tomu říkám spiritisti. A tady je další ty. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Piscinator. Bomba. On jde po mně. Wow, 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 wow. Kámo, tady jsou ty vlci, tady určitě bude dítě. Přijde, že když je tady někde jako hodně těch normálních vlků, takže tady je někde dítě prostě. Ale nemám to až tolik zkoušený, ale myslím si, že to tak je. Nevím, ale uvidím. To dát tomu. Bunny food. Jdu mu to dát. Yes. Sakra. Abych je mohl tam mít zabít. Tam ty. Jinak lidi jsem novej na YouTube. Úplně nový. Hele, ale tady je hodně věcí. Jsem úplně novej. Před včerejškem jsem natočil první 2 videa. Oh. Takže jako jsem tady novej. Vůbec nevím, jak jako dělat ty videa a takhle. Jenom jako vím pár věcí, jak prostě udělat shorty a tak. Ale třeba editovat videa, to vůbec nevím. Bomba, moc se blíží. Tady je pode mnou tady ten šašek. Já nechci nalákat do toho kempu. Protože když ho tam nalákám, tak nás zabije oba. A jo, když jsem je odlákal oba dva, tak bych vlastně mohl. Když jsem je oba dva odlákal, tak můžu vlastně jít do toho domku a bez toho. Bez různých, jako bez různého strachu a tak. Sakra. Ty šrouby nemám. No dobrý, pak budeme muset vytvořit jenom tady to. Čau dítě. Já mám radši, když jako to hraju třeba v té 5, protože jeden se třeba postará o dřevo, jeden o jídlo, druhý o děti, jako aby zachránil a třetí prostě, ne třetí, a prostě ty ostatní se chodí a jako pomáhají a to. Přijde mi to jako dobrý, ale tady ten borec je jako docela dobrý, jako, protože jako fakt dobrý. Nic hru, hele, kde to bylo? Jenom dobrý to, že jak se mi nenačítá ta mapa, tak vlastně se mi, tak to vidím prostě, i na dálku. Co tam je, kde to je a tak.
ještě budou. No jasně. Ale borec mě našim. Počkej, tady ta čestka. Dělají, zabij ho. Pravidlo přírody. Zabij ho dřív, než on zabije tebe. To je ta čestka, to jsem nikdy neotvíral, ale fakt jako nikdy. Tady to mi včera padlo, ale to bylo z jiný čestky. What the fuck? Já se bojím, že když jako skočím, takže mi to ubere hápka. Takže radši neskáču. Radši lezu dolů. Jako točím to už 11 minut. Přijde mi, že ještě ani jednou jsem nezemřel. Což mi přijde jako hodně dobrý. Co to je? Dáme si čili papričku. Mě by zajímalo, jestli tady ještě ten sněžný biom. A jestli tady je ještě ta sova. Když tak mi to můžete napsat do komentářů. Všechny komentáře si přečtu, pokud jich tam nebude třeba 5000, ale to si myslím, že ani takovou sledovanost nebude, nebo takový zhlídnutí nebude mít ani to video, takže tak. No nic, právě teď jdeme rybarit. Já rybařím i v realitě a můžete mi napsat do komentářů rybáři. Nebo můžete mi lidi napsat do komentářů, nemusíte jenom rybáři, ale můžete mi lidi napsat do komentářů, že jste taky rybář a teda. Já jsem vytáhl šroub. What the fuck? Oh fuck. Do it. Tak, vytáhneme. Oh. Dík, bráško, dík. Nachytám pár ryb a přijdu. A jo, teď mi potřebuji rozšířit tu mapu, sakra. Tak teď budu jenom kácet ten den. Potom půjdu na mapu. Jako docela mě to baví, když jako jsme na to tady 2, anebo i víc, když nás tady je. To mě to jako docela hodně baví, protože jako není to přesně, že tady ten musí dělat tamhle, ale jako je to krásně. Ne, že rozstříděný, ale každý dělá to svoje a jako prostě potom nikdo se nehádá, nic prostě. Žádný hroty prostě je to chill. Já si nečtu ty informace, ale jako vím, že bych měl číst ty informace, ale mě to nebaví to číst. Stejně jak to se tam dozvím, že
tamhle někde dítě. No, jako já nejsem tak OP, že bych šel jako na to dítě, ale jako sám, že bych na to dítě úplně nešel, no, ale jako nejsem prostě tak odvážný. Tak bych to řekl. Wow. Tak to jsem nevěděl, že to tady je. Přímě uhlí. Jdu teďkon na... Kam jsem nevěděl, že oni můžou líst po těch schodech. No jasně, baterky. A jo, ono to neubírá. Ono ti to neubere. Za to jsem rád. Musím rozšířit tu mapu a si udělat nějaký jídlo, protože aby on furt nestará se o jídlo a já jako neprozkoumával mapu a takhle. No a jsem horový a nevyžírou mu to tady furt. Takže jako bych rád, kdybych udělal nějaký jídlo. Ale uvidíme, jestli to vůbec stihnem, jestli mě do té doby nezabije. Buď to jelen, nebo někdo prostě. A uvidíme, ne, sakra, jsem to dal do TT. Ty mě by se hodilo, ale hrozně to dřevo z těch velkých stromů. Protože jako to by bylo dobrý. Hodně moc. Hodně moc. Ne, ono je noc. Štíře. Kam můžeš přestat? Ne, počkej, co to tady? Co děláš? What the fuck? Vypadni. Kam je třeba mega NPCčko? Oh. Kam se třeba? Už dobrý. Mně to nikdo prostě nevymluví, že z toho suchého dřeva dostáváte víc jako toho materiálu, prostě víc jako ohně. Tak a bráško, potřebujem rozhodně udělat tady, no to ne, uděláme tady to potřebujeme, protože když bude pršet, aby jsme měli kam dát dřevo. Tak a já už jdu prozkoumat tu mapu. Mapu. Kam? Hej, ale tady třeba... No, a neříkal jsem... Ty vole. No, výborně, jsem horový ještě k tomu. Já vezmu si tady to. Plus ještě... Prostě borůvky a tak. Mrkve. Pokud nějaký teda najdu tady. Ne.
No, bomba. To je za ty kytky vlastně. Jsem myslel, že to je za peníze. Ne. Ne. Tady. Ne, štír. No, výborně, jsem ještě k tomu hladovej. Ne, on zemřel. Dobrý, no. Tak on zemřel a já nemám bandáže nic. Se pokusím to jako tady, jako, nevím prostě. A jo, od toho vousáče můžu vlastně dostat bandáže. Ne, sakra. Bráško, kdybych měl bandáže, tak ti můžu dát. Třeba. Nestačí. Nestačí. Bráško, abych ti to dal, ale já bych ti dal bandáže, ale jako nemám. Prostě nejdu najíst. Nekecej, že jsem hladovej, nekecej, to jsem nevěděl. Tak doplno. Když zemřel, tak ať to. Bráško, já nevím, musíš se odpojit. Dobrý, no. Tak děcko, abych měl co jíst, tak já se zabiju. Ne, já se ohřívám zadek. Hele lidi, já asi budu točit tak do 10. dne. A potom už to ukončím. Potřebuju počkat, až bude den. Kam on tady byl kuchařka. Bráško, kuchařka. A jo, počkej. Ne. Škoda. Já jsem to chtěl vzít a udělat se jako dům. Proti těm, kdyby přišli. Bandáže. Bráško, mě tě oživit. Ne. Sorry, bráško. Do prdele. Sakra, štír. Dobrý den. Dobrý, náleka, tady musím. Ještě, že jsem tu. Ještě, že... Cože? Dobrý, no. Ale stejně už jsem to chtěl ukončit.
Mm. Sakra. Tak jo lidi, doufám, že se vám videjko líbilo a napište mi do komentářů, co bych si měl zahrát příště. Tak se mějte a čau.